Takže bych chtěl poděkovat všem občanům za to, že zvládají tady tu situaci kolem koronaviru, hlavně za jejich trpělivost tady s tímto, za to, že nosíte roušky všichni a že se k tomu chováte zodpovědně. Dále bych chtěl poděkovat všem podnikatelům, pro které toto není jednoduché, tato situace a také svým zaměstnancům, kteří se museli s tímto vyrovnat. Začali jsme šít roušky a staráme se o to, aby to nějakým způsobem fungovalo. Pokračujeme v opravě kulturního domu, kde měníme okna, takže investiční akce se nezastavují. Pokračujeme dále v projektování a v přípravných pracech. Dále pokračujeme v úklidu, v úklidu obce, vysekávání křovin a v přípravě na další sezonu. Už jsme otevřeli sběrný dvůr, takže funguje v normálním režimu. Udělali jsme jeden vývoz na sběrném dvoře v sobotu, takže všechno funguje. Vracíme se ke starým kolejím. Práce se nezastavují a věříme, že všechno dobře dopadne a že zůstaneme všichni zdraví.